věděla něco, co neumí, protože není tanec není jeho obor a do toho je v přímém přenosu, je před živým publikem, je před porotou, takže vlastně tam se ty stresy sčítají a já jsem měla strašnou paniku, že zapomenu kroky a že v tu chvíli nebudu moc schopná improvizovat. A pak jsem se taky strašně bála, že nebudu jako schopná mít výraz, protože to bylo pro mě strašná představa jako pro herečku, že se tak budu bát, že nebudu schopná se tvářit a naštěstí teda jsem se jako tvářila. Já jsem... Ty jsi zbála, aby to doleželka nepokazila, že jo? Já jsem na něco moc... Jako, já jsem sám sebe jsem vůbec jako neřešil. Já se spíš soustředil, samozřejmě tak bylo to pro mě taky nový, ale tím, že jsem zvyklý jak tancovat, tak mi jako ani vlastně to mi jak... O to jsem jinak nějak nepřemýšlel, spíš jsem se soustředil na Marii, že jsem celý večer nervózní. Předtím za mnou chodil hodinu předtím a říkal, seš v pohodě, buď v klidu, otancuješ to, seš v pohodě. Jako já už to nechci nějak rozhrabávat, jo, ale jako v reálu to vypadalo tak, že Marek se mnou chodil a říkal, prosím tě, a tady dopni nohu, tady prosím tě, hlavně se nekoukej na zem, tady udělej tohle. A kromě toho, buď celou dobu v pohodě a vůbec na to nemysli. Tohle bylo tvoje zadání na první kolo. Já když jsem šla do Stardance, tak jsem se nejvíc bála toho, že budu mít velmi ambiciozního tanečníka, který bude chtít jako skrz tu Stardance strašně zazářit. Nevím, jak to popsat, ale měla jsem jasnou představu člověka, jakýho nechci a neříkám, že Marek není ambiciozní, ale prostě opravdu se mi tohle přání splnilo, že takovej nebyl a že jsem cítila, že si to nějak chce užít, že tam chce něco zažít, ale neměl takovej ten, to, co mě prostě vadilo. Věděla jsem, že vedle takového člověka bych hrozně uvadala, protože by mě to nebavilo. Ale musím říct, že jsem si myslel do poslední chvíle, že mi dá nějakýho chlapa. Říkal, že jsem takovej možná zvláštní, že a to Stardance se nějak vyvíjí, že jo, teďka taky čtu, že se to má posouvat tady v tom směru a my, že na Slovensku to bylo, že byli tam třeba tančit dva kluci, tak jsem se trochu vlastně bál, nebo jsem tak čekal, že budu tančit s nějakým chlapem. A naštěstí se to nestalo. Takže bychom měli se svým partnerem adoptovaný dítě a všechno bylo taky krásný, kdo ví, ale jsem rád, že tomu tak není. Tak jsme tu košili květovanou, to bylo výborné. Chci tě podle mě ty lidi zařadili jako úchyláka okamžitě. Zájano. Sebevědomá doleželka. Sebevědomá, já jsem byla s nervama úplně. A teď už ne, když už jsme tancovali, tak už jo, ne, ale se rozjela, předtím. Pamatuješ si na ten stav? To bylo, no. Jak jsem ti vzadu říkala, že nevím jediný krok. A jak to šlo potom? Šlo, no. No, ale tady na sobě vidím trochu, že jsem jako nervózní, že nejsem úplně jako... A dobrý, to nebylo moc vidět. Já jsem se hlavně před tím tancem říkala, že si myslím jenovat toho. Že si to musím prostě zatancovat. Jak jsem se šla dolů akorát moc. Ježíš, tak už mě neopravuj. Marku, jsme to vyhráli, už mě neopravuj, prosím tě. Jsi takový jako... Takový hodně učký kluk jsi tam, teď jak jsi stvářil, takový Brandon trochu. Tak pozitivní záležitost. Pozitivní chlapec. Záběr ze zhora krásný. dobrý, máš dobrý výraz. Jsi bála, že jsem mě nešlápla, jo, to jsem se bála hrozně. Tady už si v hlavě říkám, ježiš, už to mám skoro za sebou. No, to už byla pohoda. Tady už jsem si říká, dobrý, už prostě, tady už se nic nemůže stát. Nebo pohoda, nevím, ale... Šťastný utíkání. Šťastný utíkání. Tak to byl náš první tanec ve Stardance a zároveň tanec, který jsme tancovali ve finále, naše veselá samba. Já jsem si třeba vnitřně prošla tím, že prostě jsem začínala jako tady ta veselá holčička a pak vlastně si mě dotáhl fakt až k tomu, že třeba v té rumbě jsem prostě měla úkol být jako za ženu a povedlo se mi to snad poprvé ve svém životě jako před publikem a pak bylo teda zvláštní se zase vracet do tohohle.
Já myslím teda to, že jsme si uvědomili, že bychom byli někdy v té soutěži jako úspěšní, nebo že to funguje, vlastně za mě teda nebylo. Já jsme se soustředili vlastně fakt jako díl od dílu, jako tanec od tance, aby fungovalo pro ty diváky a hlavně teda pro nás. Já souhlasím, já to taky vnímám stejně, že my jsme vlastně vždycky řešili jenom ten momentální cíl toho večera. Tak vždycky to bylo prostě tak, dneska se chceme opravdu poprvé zatancovat opravdovou čaču a to byl vlastně v tu chvíli pro mě tak velký cíl, aby jsme to ten večer zvládli, aby to zafungovalo, protože jsme také nevěděli vždycky, jestli to bude vlastně fungovat, že jo, jestli se to bude líbit a jestli to ty lidi chytí a většinou jsme pak měli pocit, že jo. Musím říct, že jsem jako cítila nějakou změnu po charitativním večeru, kdy jsme tancovali s Honzou Krauskopfem a kdy vlastně potom byl hrozně velký a dlouhý potlesk. A tam ten večer pro mě byl vlastně nejhezčí večer z celého Stardance. Já už jsem pak nezažila nic krásnějšího. A je pravda, že i vlastně reakcema lidí, třeba i v diskuzích, protože my jsme se docela i ty diskuze pak vždycky četli, že nás zajímalo, jak ty lidi jako nás vnímají a tak, tak i tam se něco změnilo, že vlastně od té chvíle poprvé začali nás lidi až v tom asi osmém kole brát vážně, jo? Ten zlom tam je tím, že nás to přivedlo k sobě a že vlastně v tomhle směru opravdu mi to ten život změnilo ke krásnému. Pro mě to bylo něco tak těžkého a tak intenzivního, že vlastně tím, že jsem to zvládla a že jsme to opravdu i dotáhli do konce, neříkám vyhráli, ale dotáhli třeba do finále, tak já jsem si tak jako vnitřně začala v těchto věcech najednou věřit, protože jsem si říkala, já už se teď nebudu podceňovat, protože jsem tímhle prošla a opravdu jsem to jako tu zátěž na sebe takovou dala, že teď už prostě, vím, že tohle to mě zůstane. Tak Stardance pro mě znamená životní změna, velký takový milník vlastně v životě, jak po té osobní, tak i po té pracovní stránce. Krom toho, že jsem dostal strašně moc skvělých pracovních nabídek, nebo se mi odevřela ta cesta, ale samozřejmě největší výhra je Marie a naše holčička Alfreda. To tělo jako si to pamatuje ten drill, ale taky strašně rychle zapomíná, takže jako králem parketu bude jenom teď a pak už prostě... To je fakt, no. Aspoň pocitově, jako jo, mě třeba ruce mě jako zůstaly, ruce jsem se neuměla hýbat rukama, teď už podle mě mi to jako do toho tance trošku zůstalo, ne? No. Už nemám taky jelový ruce, nebo mám? Já nevím, no. Já to nekomentuji.